Ahoj. Ok, toto video je takový informační jenom, že proč nevycházel Veda. A vlastně já nemám důvod. To je jedno. Každopádně mám nový počítač. Mám jakoby docela dobrý FPSka. Jo. To je na lobičku, takže tady mám jiný, jo. Na Hypixlu to je. A jo, vlastně tak. A asi budu hrát na Badlionu spíš, ale na Lunaru taky, já nevím. Protože prostě zaprvé ten zoom je mega dobrý. A je to replay mod, asi replay modem tady chci začít něco dělat. Takže tak. Jinak možná budou streamy, jo. To ještě nevím. Ale teďka zase do léta budu aktivně točit a v létě třeba dvakrát týdně by to možná mohlo být, nevím. Takže tak, to je asi důvod, proč nevycházím videa, jo. A dejte odběr.